Vítám vás v měsíčním siderickém čtení. Tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimenty, kde spolu zjistíme, jak jednoduše, krok po kroku, k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili. Protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení. A tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko. A pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Rád bych vám představil v tuto chvíli karty, které jsem v průběhu let vytvořil. Padlí andělé, andělé hvězdného Avalonu, hvězdné poselství, tarot pana Rohlíčka a jak nahoře, tak dole. Všechny tyto karty reprezentují moje životní zkušenosti, moji vnitřní moudrost, moje napojení. A pokud sledujete tento YouTube kanál už nějaký čas, tak víte, jakým způsobem se s kartami dá pracovat. A možná vás některé z nich oslovili natolik, že byste si je rádi objednali. V popisku videa naleznete odkaz na The Game Crafter, což je e-shop amerického online obchodu, ve kterém si tyto karty všechny můžete objednat. A nebo pokud neumíte anglicky, můžete navštívit mé webové stránky rajneeshpranapati.net a tam v e-shopu karty objednat přeze mě. Stejně jako karty, tak i hadry a merch na Redbubble pomáhají v tom, že penízky používám k tomu, abych mohl tvořit tento YouTube kanál s větší lehkostí. Zakoupením jednotlivé věci tak podpoříte chod tohoto YouTube kanálu. Redbubble, to je platforma, kde si třeba můžete pro sebe pořídit legíny,
můžete si pořídit tričko všechny barvy života. A stejně jako legíny Konoziel, tak si můžete koupit i trička jako třeba Gazon Chojan Sakiel nebo sportovní tílka všechny barvy života. Záleží na tom, co byste si přáli do svého šatníku. A já budu moc rád, když něco z toho vás osloví a uděláte si třeba někdy malou radost. Já vás zdravím, Mraci, a vítám vás u vašeho siderického měsíčního čtení. Podíváme se, jaké špalíčky vám tady výjdou. Pokud byste někdo měl zájem, tak jsem vytvořil roční online seminář Rok se špalíčky, který lze zakoupit v mém e-shopu. Je to velmi kreativní online seminář, co se týče té osobní práce, tak zkuste na to mrknout. Tak, pracuji tam s automatickou kresbou. Si zamíchám karty jak nahoře, tak dole. Jdeme na to. Splněný sen. S tím vstupujete do tohohle měsíce. Já sám. Krása. Čtenář. Mimochodem, tahle karta obsahuje obrázek, který je i na tričkách na Redbubble a je moc krásný, jako když to je na oblečení, mrkněte na to. Božské plány. Plavec. Odvaha. Setkání. A vina. Tak se na to naladíte. Jako prostřední kartu tady máme božské plány. Tedy v březnu vám přichází jakýsi nápad z hůry, inspirace, který vás vede k vyřešení nějaké situace. Ale zajímavé je, že vlastně už i samotný vstup do toho měsíce je právě pod energií splněného snu. A obě vlastně linie hovoří o cestě do fantazie, co znamená březen je pro vás Raci hodně, hodně cesta za splněnými sny a skutečně cesta do krásných energií hravosti. A spoustu z vás se tady splní i tajná intimní a sexuální přání. Je tady hodně cítit energie milenectví, vášnivého milenectví nebo i pornografického vztahu. Je to hodně takové konkrétní, ale přijde mi, že je to jako v souladu s vámi, protože vše, co si dovolíte na úrovni fantazie, se pak děje. Cokoliv si přeju, se mi pak stane.
Takže mně přijde, že je to pod ochranou, že to není ve smyslu nějakého varování, nebo, ale naopak, uží si to, co ti přichází do cesty, když jsi to přál. Jediné, na co si je potřeba dát pozor, je případ, když jsou zdravotní potíže a když na vás působí třeba něco, co nevnímáte jako úplně čisté. Ku příkladu drogy jakéhokoliv druhu. A pozor, toto se netýká těch, kteří touží po, řekněme, bezpečí. Ve smyslu, že tady je riziko oplodnění. I když na druhou stranu, nevím, proč to dávám vyloženě do toho rizika, možná proto, že tady máme toho škodlivého ducha. Nicméně přijde mi, že zkrátka pokud se chci milovat, super, ale musím taky zodpovědně. Jo, ve smyslu toho, že mě může čekat potom miminko, to je jasný. A když se podíváme sem, tak tady máme čtenáře, který je hodně o pokoře, která mě tady jako překvapila, protože vlastně jste první, kteří mají takovou jinou, celkově jinou sestavu karet. Ty ostatní znamení se tak prolínaly víceméně a mně přijde, že vy žijete v tom březnu takovou osobitou, hodně osobitou cestu. Je hodně meditativní, hodně inspirativní, hodně mystická mi přijde. Je tam hodně víry, je tam hodně představ. I tady v kartě odvahy máme představu. A máme tam i touhu realizovat ty věci. A já z nějakého důvodu potřebuji navštívit ve svých myšlenkách také mrtvé. A mrtví potřebují navštívit mě ve snech, ku příkladu. Aby mě předali kus nějaké inspirace. Je to také hodně pokorné. A proto mi přijde, že toto je jako odměna. Že si můžu dovolit toto. A pak je tu setkání. Setkání a zase je zajímavá kombinace čtenáře a setkání, protože čtenář hovoří o návštěvě mrtvých a setkání o přízracích. Že mě navštěvují vlastně nějaké přízraky. Vyplňují jakési prázdno. A pak je zajímavá tato kombinace. Měsíc ozařuje bílý strom a černý strom ověšený zlatem. To je úplně jak přes negativ. Zdá se, že vy vlastně v březnu vyvoláte film a uděláte fotku, která se vám bude nesmírně líbit. Chybějící vize a prázdno mně přijde jako prostor, který zaplňuji právě tou fantazí, těmi nápady, tím svým záměrem. Rozmnožuji své nápady a záměry. Škodlivý duch mi říká, uvědom si také sílu svého ega, které dokáže všechno schodit a zničit a rozdupat. Uvědom si, že můžeš rozdupat i sny druhých lidí, když na to přijde. Dokážu si představit, že máte obrovskou sílu převrátit na ruby svět druhého člověka dobře míněnými radami, protože vy sami víte nejlíp, co. Na to pozor. V tom je odsuzování a v tom je povrchnost, tak jak říká karta krásy. A odcházíte s měsícem s pocitem nějaké viny, která je tu ale prospěšná. Cítím, že ta vina je něco, co budete zpracovávat v budoucnu.
pokud jste si už samozřejmě vinu nespracovali dřív, toto je obecný výklad, rozumíme si, ale na druhou stranu tak pěkné karty, ale opravdu tak pěkný karty, jako by zatím nemělo žádný znamení. Takže upřímná, teď jsem chtěl říct závist. Vidíte, žárlivost, možná na vás někdo bude žárlit. Nuda a peníze. Co se týká té nudy, tak mně přijde, že to je to možné prázdno a chybějící vize. Ale v každém případě, když tu chybějící vizi nafouknete nějakým hezkým přáním, tak se pak ten záměr uskuteční. A samozřejmě nejrychleji se vám budou realizovat ty intimní a sexuální záměry. To mně přijde, že tyto věci frčí poměrně rychle. A zároveň mi chodí, když tady máme špalíček peněz, že pokud se mé záměry a fantazie nedotýkají kariéry a žiju prázdný a nudný život, tak pak velmi snadno vlastně sjedu do věcí první čakry, i do té sexuality a uskutečňuji se skrze svoji sexualitu, ve které můžu rozpouštět svoji žárlivost na partnera, kterého třeba ani nemám, ale můžu si ji zpracovávat ve svých náhodných sexuálních vztazích, ku příkladu. Možná, ale mám za to všechno i nějakou vinu. Možná, že i ten proces je osvobození se od toho škodlivého ducha. Nicméně tato karta čtenáře mě výrazně jako uklidňuje, nebo výrazně, mě hodně uklidňuje. Moc mě uklidňuje. Dává tomu měsíci hloubku, dává tomu duchovní moudrost, dává tomu pochopení, takže já vím, že stojíte na dobrých základech. Tak jenom si tu cestičku korigujte podle svého záměru. No a my se uvidíme příští měsíc v Siderickém kompasu. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šust, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoroňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Ceralová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libušan, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.